Asi 2 zámečnické svěrky a budeme potřebovat asi kladívko. Jedna je tam, jedna to druhá s tím, Nemáš udělaný ten šroubek, ten přimáč. Myslím, že to půjde tam zacvaknout. Jedle si měla myslet, něco takovýhleho. Teď potom bude muset jen chytnout kartér a domačknout ho. Nechci to dělat na podruhu. Kde to tam? Jo, takhle se prostě veme. Tady se prostě stahne. Jo, musíme jít dál, A budu kroutit, musíme jít na první, ty mi zatočíš. Jo. Čep je v týdle. a oba jsou v týdle. Oba jsou v týdle, OK. Protože je tadyhle v to, tadyhle do toho a tadyhle. Takže přečinu obojí lehce nakvapneme, jo? Jo. Dáme šrouby, chytneme šrouby a nakvapneme. Jo. Přetažím šroubu a Šrouby máš po ruce? Počkej, sikovky, tyčku, kladivo. Potřebujeme. Nemám. Tyčku máme, kladivo máme, sikovky. Za tebou. Za druhou stranu. Tam. Jo. Teď to musí klapnout. Jo? A šrouby máme jak hodně. Hej, bacha, máme tam kobylku. To se vstřebá. Super! Je tam? Čukec! Nemáčkej to. Dočuknout, to nablázené, to vypnout. To vypnout. Nevím, jestli jsem skrz, ale snad jo. Sikovky. Super! Mám jeden krátký, nevím kam s ním. Dole. Jeden druhý mám, další nemám. Co ty svorky? Svorky. Sestro, Není svorky. tady? Ne. Tam zraněn. Jo, je. Jo, ty je tam, to je svině. Tak, teď se Nejdelší. teď se nesmíme moc seknout. Nejdelší jdou nahoru. Nejdelší budou tyhle dva. A tenhle je taky dlouhý. Dlouhý, tyhle jsou kratší. Já mám další 2 delší a 3 krátký. 4 krátký. Imbus po ruce? Jo, tam ještě. Ta malá sada oranžová, tady. Malá oranžová sada. Nástavec máme? Není, do píči. Tady. Na malou. Na malou. To musíš šroubovat, šrouby. No. Pojď mi. Hlavně se nasekněte, ať mi tam nenazorně nějaký další šroub. Imbus máš? Mám imbus, tady připravený. Tady dopředu. Dlouhý se bude našroubovat. Šrouby. Imbus je tady. Tohle je na... Aha, na to. Ono ztrácíme ho. Jsou vychutí nějaký, ale... Můžete se chvilinku nehejbat, je to mázlý všechno. No protože pak jak šrouby, no. Zastavit, stůjte, nehejbat. Ale máme horký kartér. Chvilinku. Máme horký kartér, teď na pauze. Zatím to nedodávám, jo? Jenom to zlehka. No, když si beru na tvrdo, doválej se vyšroubovat, moste. Já tady ten nemůžu tam chytit, to závisí. To máš přední ruku. Ty ruce, jak se tam... To není závisí, nevím proč. Tohle taky ne. No počkej, jak je prohodíme. To tam není, protože je v prdeli. Tenhle je v prdeli, ten myšlen. Tenhle je závitý. Není. Je, někdy vyndat. Tak už jsem si chtěl, nebo jsem chytil si já na poslední. Co máte všechno šroubováky? Už je nějaký napříč. Kde? No právě. Ještě tu trošku skutečně.
To se potom hodí. Jo. Ty čelo nám sedí, ty vole, to je masakr. A to vysadí, hlavně zvrchu, tak to Všechno odolí. To taky rozmaženeš, ale tam ty, když to nechat být, tak to je. Já jsem viděl, že to budu dělat to. Máte samozřejmě. Robin cíl někde? Nějaký? To asi je. Co tady křupé moje rameno, kdyby se vás to zajímalo, jo? Já si říkám, to je nějaký klouk. Já myslím, že jeden z nich musí být. Tak tam vejde, to tam... Tady jde o baterku spíš. Cože? Tady jde spíš o baterku. nakonec